OK, takže já zdravím všechny učitelé, druhé tady je Vedra, vítám vás u další epizody ze hry Stranded Deep. Děkuji za úžasnou podporu předchozích epizod, jste blázně lidi, když tam nasázíte přes 5000 lajků za první den, děkuji strašně moc, jsem strašně rád, že se vám tato série líbí, jo, pokusím se ji udržet co nejdýl naživu. Ano lidi, přesně tak, pokusím se ji udržet co nejdýl naživu, na rozdíl od chobotnice, kterou dneska zabijeme, aspoň teda doufám, měl by to být nejsilnější boss z těch tří, který jsme tady měli v posledních dvou epizodách. Mimochodem samozřejmě jsme v naší klasické krejčířově vile s CC a Arnoldem, tady takhle chillujou, koukají na nás, tyjo, zpět tady se mnou. Mám pocit, že se tady začínám cítit docela jako docela dobře. Kdybych tady neměl ty neviditelné schody a hlídkujícího žraloka, tak by to bylo asi ještě o něčem jiným. Každopádně začínám mít takový pocit, že ono to nemá úplně jako, že ono to je možná schválně všechny tyhle ty věci, jo? Že já prostě tady mám žraloka, se kterým kamarádi, mám tady neviditelné schody, protože když jste takhle dlouho sami, tak vám prostě začne trošku šibat, úplně nejste v pořádku. Oh, já mám pocit, že nejsem v pořádku z této hry. Každopádně, ježiš, kouká, Peťo. Jo, už máme skoro ráno lidi, já jsem celou noc makal, jak šroub. Já jsem si naschánil nějaký basic věci, co budeme potřebovat opět na zabíjení, jo, zase jsem si udělal zásobu Speargun Arrowu, máme Refine Speary, máme bandáže opět 4, plus máme nějaký další sticky, který mi tady zbyly z těch Speargunů a chtěl bych si z nich udělat, Kde to máme? Furniture. Chtěl bych si udělat to, hook, ano další, abych si mohl tam dát zase lampičku, protože budeme potřebovat ty hooky možná dva, já si možná vezmu rovnou ty sticky k sobě, ať se nemusím pak běhat zpátky jak největší šašek. Tak, 1, 2, 3, 4, nádhera. Musím se odníst do toho a uděláme si tam hooky, aby jsme měli připravený na chobotničí hlavu, nebo já nevím, jestli dostaneme jí hlavu, nevím, co můžete dostat pod chobotnice, chobotnice nemá zrovna jako výraznou hlavu, že jo. Nejsem si jistý, co tam bude. Každopádně, co já chci udělat je, že chci jeden hub na 100% dát někam takhle nahoru, tam se bude svítit. A druhý, ono to vypadá tak nějak ve doprostřed. Tyjo, trochu mi to sem nesedí, jako já přemýšlím, kam bychom jí mohli dát, aby to sedělo. Jako ne, musí být ve prostřed, to prostě by moje OCDčko nezvládlo, kdyby nebyla. Tak bude takhle dole, tak bude, dáme ji takhle na tuhle úroveň. A tohle jsem udělal hlavně kvůli tomu, abych si mohl vzít lampičku a dát ji takhle sem. Takže jo, teď nám tady bude osvěcovat takhle krásně celou místnost, bude náš boss room osvětlovat. Jo, mimochodem lidi, máme tady dalšího kamaráda, který ho pravděpodobně už znáte, to je tomuhle konkrétně říkám Petr 2, to je takový fakeový Petr. Ani jsem ho nezabil tentokrát, ale zjistil jsem, že jsme ho nechali kdysi na nějakém ostrově vedle a já jsem ho neměl prostor dovíst, tak jsem ho teďko naložil na raft a dovezl jsem ho a týpek tady teďko čiluje s náma, veď Péťo. No jo, baví se tady fakt skvěle. Každopádně máme 4 briky, já jsem tady jako netěžil jsem nějak extra hodně, ale viděl jsem brikovou, teda klejovou noudu, tak jsem to vytěžil a přemýšlel jsem, že bychom už konečně měli zadělat tu díru, co máme ve střeše, takže asi to uděláme brick floorama. Já jsem přemýšlel právě, oni tady nejsou žádný, co by se hodili k těm stickovým, protože tyhle ty dřevěný by tam vypadaly fakt divně, takže tam zkusíme dát brick floor a uvidíme, jak to bude vypadat, jako jsem trochu z toho mám strach, vůbec vám nebudu lhát. Ale, ono to tam nejde dát. Ok, to jsem se trochu bál, protože to vypadá, že jediný, co tam teďko půjde dát, bude tady ten roof cap a ono, když tam budou tři takový s tou čepičkou, tak to bude vypadat fakt divně. No dobře, doneseme si sticky a zkusíme to udělat z toho. Trošku jsem se téhle situace bál, protože jo, bude to vypadat fakt tak divně, bude to vypadat jak tyhle nějaký ruský hrad. 3, 4, 1, 2, 3, 4. No výborně, máme jenom na 2, tak to mi to vyšlo fakt skvěle. Každopádně jo, ty sticky se teďko farmí podstatně líp. Mimochodem lidi, snažil jsem se najít materiály na tyhle ty consumables, to tady jsou, nově přidaný. A jediný, co jsem fakt nacházel, tak je kuava fruit. Nenašel jsem žádný další aloe, mimo toho jednoho, co jsem našel předtím. Nenašel jsem kura fruit, nenašel jsem pipi, ani ayuga plants. Takže, nevím, jestli na to si musím založit nový safe, aby se mi to generovalo tyhle ty bylinky, nebo jestli to je fakt hodně těžký najít. Projel jsem asi 4 nebo 5 ostrovů a ani na jednom to nebylo, takže jsem trochu bezradný, nejsem si jistý, jak tohle to mám dělat. Teďka uděláme tohle. Četl jsem, že hodně z vás mi. OK, dobře, jde to tam dát, no, takže jako bude to vypadat fakt divně. OK, dáme tam další. OK, a tohle tam už nejde, jo. A tohle už je, jo, až teď je to dostavený. Možná to bylo tím, že to bylo nedostavený, nebo nevím. No každopádně, evidentně my se prostě lidi nezbavíme nikdy toho, že nám prší do domu. Prostě asi máme navždycky smůlu. Nevím, tak to prostě bude mít takhle, vypadá to fakt jako, no víš, vypadá to divně, já se na to podívám zvenku, schválně mě to docela zajímá. Wow, to je odporný. Když jsem říkal, že postavíme vilu, fakt jsem nečekal, že to bude takhle odporný lidi.
Docela jsem ze sebe zklamaný. No nic, tak když už nejsem dobrý ve hře, teda ve stavění, tak jdeme aspoň být dobrý ve hře. Jdeme zabít tu chobotnici. Vezmeme si všechnu naší výbavu. Tady máme Spear Gun Arrow, vezmeme si. Tady z toho nic nepotřebujeme. Vezmeme si další Refine Speary. Tak, tady už nám došel prostor. Jo, Refine, počkej, jak to tady máme? Má jeden, wow, 300 Refine Speary. Já jsem to na to úplně bailoval. Ono se tady začalo spavnout docela hodně šutrů, takže jsem za to docela rád. Tak vrátíme tam Spear Gun. Jak moc mám velký hlad? Docela velký, tak sežeru kuavu. Protože jsem našel nějaký bíny, takže tentokrát už mi ta hra nevzala, což jsem fakt jako za to rád. Tak, krásně to rozmlátíme. Naše Uncle Ben's fazolky. Tak, ty si sebou vezmeme, sekerku tam vrátíme. Přemýšlím, co se sebou ještě chci vzít. Určitě potřebuji tu Spear Gunu, že jo, kterou jsem se ještě nevzal. Tak a tady máme ještě Crude Spear a Spear Gun Arrow. Co mám v inventáři teď aktuálně? Mám tam 4 Crude Spear. Myslíte, že se mi vyplatí jedna Refine Spear místo Crude Speary? Toť otázka. Já si myslím, že se mi vyplatí ty 4 Crude Speary. No dobře, už to moc přeháním tady ty... Tady ty věci, jdeme se napít a tak jsem healthy, teď mi to tady krásně píplo, no jo. Lidi, musíte zůstávat, musíte dodržovat pitrený režim, musíte hrát pravidelně, i když jste prostě trosečník na ostrově, to na tom záleží mnohem víc. Tak, jo, krásně máme všechno využitý, všechno místo, jdeme na tu chobotňárnu, jdeme jí zrušit všech těch jejich 8 chapadláků, protože... nemůžu je vystát, opravdu nemám strach z chobotnic, ale... nemám je rád, nejsou to zrovna jako nejpříjemnější stvoření na pohled, jako máte z nich prostě takový přirozený strach. Jakmile má prostě něco víc jak 4 nohy, tak už to je prostě takový, že z toho mám divný pocit, jo. No a nejhorší je, když to nejsou nohy, ale fucking chapadla. Můj kamarád, lidi, tohle vás pravděpodobně nezajímá, ale jeden z mých nejlepších kamarádů má fakt silnou fobii z chobotnic a je to fakt docela zajímavý, jak moc dokáže fobie vás udělat. On pokud třeba vidí obrázek chobotnice nějaký nepříjemný, on nesnáší takový ty přísavky, co mají oni na chapadlech, tak je schopný třeba omdlít, nebo chytit záchvat, nebo takovýhle věci. On prostě tak moc se jich bojí, že prostě z toho je schopný omdlít, což je pro mě šílený, jako já se třeba bojím pavouku a ne tak moc, že bych ty vole chytil infarkt, kdybych ji viděl. Upřímně, chobotnice, zdá se, že je nikde nevidíte, ale jsou na billboardech, jsou ve hrách, jsou všude. OK, tady to mám pocit, že vypadá trochu jině, nebo jině? OK, to je nový slovíčko, vedry právě obohatil češtinu o něco. Ne, vypadá to úplně stejně. Jo, proto jsem řekl jině, OK, protože to je podobně jako stejně. Wow. Tady je, OK, je tam stále obrázek toho fucking uhoře, ale máme tady lusku obrovskou. Já jsem si říkal, co z ní dostaneme a je to očko, tak jo, to je v pohodě, dobře, hold return to start, to je enter prosím hro, to není return. Tak jo, my se nám začala, jdem se podívat, co se nám tady spawnlo. Už se nám tamhle spawnla taková bojka, fajn, dobře, to vypadá minimálně. Okej, dobře, to je skvělý, ztratit jeden život přímo před fightem, do prčis. Byla tam mimochodem postel, takže já se to na ní jdu uložit, protože... mám pocit, že s tom chobotnicí to nebude tak jednoduchý, jak se žralokem a s tou věštěrkou plavalcí. Jak se tomu říká, úhoř, jo. Tak, safe sleeping bag, dobře, a jdeme na ní. Hurá do hlubokých vod, plných bezpečných věcí, které mají víc chapadel, než mám já IQ. Let's go. Nebudu lhát, jsem trochu nervózní. Nebudu lhát. Poprvé z těch bossů se fakt trošku jako... Tak se říkat, bojím, ale mám takový... takový ten svědivý nervózní pocit, ale jo, dneska jsem byl v sauně, jsem vyrelaxovaný, takže asi bych to neměl tak nějak hrotit. Tak jo, tady nebudeme mít zrovna moc coveru. Okej, ten zvuk je krásný. Dobře, to je moc krásný zvuk, jdem se podívat, kde je ta vrcha. Okej, to je krasavice, tak pojď ty kreve, to přerostla. Okej, ten šíp se od ní odrazil, dobře. Okej, už mám pocit, že jsme ji nágrovali, což je skvělý. Můžeš prosím tě vylíst na ten raft, děkuju ti. Tak jo, jdem se podívat, co zvládne tahle ta mrcha. Wow, okej, ježiš, ta je krásná. Vidíte to, lidi? Okej, nevím přesně, co dělá. Mám pocit, že ona střílí chapadlo nebo něco takového. Uvidíme, za jak dlouho to na nás vytasí. Zatím okolo nás jenom plave, zatím nám nic extra nedělá. A zatím docela jí dávám, ty vole. Dostává jak malá holka. Kde seš, teď jsem ji úplně ztratil, lidi, teď jsem ji úplně ztratil, já nevím kde je, a tamhle, už ji vidím, pap, jaký děláš vůbec něco,
Ty vole, máš něco lepšího na práci, než tady mě obeplo. Ona se mě užívá, lidi. Ona mě nerespektuje. Ty mě začneš respektovat, ty mrcho, ti říkám. Wow, ty jsi chtěla šáhnout na mýho dika? Tak jo, holka, tak to ti neprojde. Takovýhle uchylárny mi nikdo dělat nebude. To je, wow, ty vole, lidi, já netrefuju až moc munice. Mám pocit, že tohle bude trochu nebezpečný pro nás. Ok, musíme se dávat bacha na, toho jejich chapadláka. Vůbec netušíš, co? Ty, že jsi nejchytřejší tvor vod? Wow, v tom případě já jsem nejchytřejší tvor suchozemský. To jo, to mi budu věřit. Ok, ukaž své chapadlíčko, mě už došli lidi, mě už došli šípy, ty vole, tak tohle bude. Juked, bitch! Ok, lidi, tak tohle, wow. Tohle má být fakt silný boss, jo, to si ze mě děláte srandu. Takováhle přerostlá kreveta, ty vole. No tak, to je všechno, co pro mě máš. To je všechno, co pro mě máš, opravdu. Wow, jsem zklamaný. Ok, necháme se schodit, aby jí to nebylo líto. Aby se nepřipadal, ty vole, na mě. Fuj, to je humus. Ok, propícháme jí. Ok, kde je moje? Ježiš, tamhle. Plavej vedry, plavej. Dělej, rychle, dělej. Ty pičo, ok. Dostaneš do svojí vagíny, vole. Ok, dotáhla mě kraftu, to je super. Jak jsem na tom s životama? Ty vole, ok. Ok, dáme si bandáži. A jdeme, ty vole, tak teď už seriózně fajti, tak to byl fakt nechutný. To byl fakt humus. Mimochodem jsem rád, že tady máme takovou úžasnou bojovou hudbu. Hej, kde seš ty potvora, ukaž se. Teď už ji budu uhejbat, protože... Jo, opravdu nechci být znova zhozený do vody. Okej, dostala znova, krásně dostala. Je, pojď, vystřel to na mě, ty víš, že to chceš. Wow, ok. Ty vole, já mám pocit, že... Ty vole, mě už docházejí aj tyhle ty. Můj bože, lidi, já už mám jenom 4, já mám pocit, že ji nezabiju. Já se bojím, lidi, že za ní budeme muset face to fucking face. Já ji potřebuju trefit do toho boka. Wow, ok, ty pičo, viděli jste ten juke, lidi? Že já ji nevidím, ono nesvítí sluníčko, mě svítí proti ksichtu. To je špatný, tohle je moje poslední spíra. Ok, nemáme nic, lidi, musíme za ní. Můj bože. Tak pojď ty mrcho, pojď si to se mnou rozdat, já vůbec nic nevidím. Ježíš Maria. Kde je? Kámo, tady je. Můj bože, pojď sem, dělej! Kde je ta potvora? Já nic nevidím, lidi! Já nic nevidím! To je tak v řiti. Tady je. Ok. Já ji nemám čím hitovat, kámo. Přestaň mě kousat, už laskavě. To je game over. Já ji nemám jak zabít. Já jsem z ní nic neukradl. To je fucking konec. Yes! Mám tohle. Ok, to je moje šance. Pojď sem. Ok, dost pravděpodobně teďko vykrvácím, ale chci to minimálně zkusit. Prostě ještě ji trošku upíchat, protože... Fuck! Ona se vždycky odněkaď objeví, ty vole. Tady je. Dělej, ty vole vedry, co to děláš? Proč jí to nic nedělá? Tohle je konec. Tohle je bohužel konec, je mi to fakt moc líto, ale... Nemáme jí jak zabít. Nemáme dost damage'u. Jo, počkej, možná, moje šance! Fuck! Kolik mám životu? Okej, máme šanci, lidi, máme šanci. Když mě ještě aspoň jednou chytí. Pojď, dělej, budy! Můj bože. Okej, fazole. Tohle. Okej, jsem v pohodě, že jo? V pohodě, teď potřeba mě ještě jednou chytila. Ještě jednou mě chyť, ty mrcho, I fucking dare you. Okej, nevadí mi to, vlastně mi to vůbec nevadí tohle. Dělej, chytně, ty víš, že to chceš. Jo! Dělej, zemři! Proč jí to nic nedělá? Kámo, proč jí to nic nedělá? What? Okej, poslední bandáže. Hej, můžeš zem... Pojď. Ne, vidíte to, lidi? Nic, prostě... Ať se snažím sebe víc, prostě nic jí neudělám. Já je po ní zkusím tu poslední spíru hodit, ale já ji prostě bohužel teďku vůbec nevidím. Jo, vidím. Kámo, ona je mrtvá! Ona je mrtvá! Yes! Haleluja! Ty vole, tohle byl hodně intenzivní fight. Tohle bylo kurevsky intenzivní a já mám pocit, že za chvilku zemřu, protože stále krvácím. A nemám jedinou bandáži.
Dobře, teďko žádný přemýšlení, žádný čekání lidi. Musím rovnou vyjet a jet domů a zkusit se na nějakou, jestli tam mám nějakou aspoň jednu bandáži. Problém je, že já nevím, kudy je domů. Matematicky by to mělo být tamhle. Jestli se nepletu. Doufám, že se nepletu, protože jestli tak mi to přijde hodně draho, ale yes! To byl nejvíc zasloužený a vydřený fight mýho podělaného života v této hře aspoň teda. Woo! Bylo to dobrý, krásně se smívá, to byl velice produktivní den. Nečekal jsem, že ji zabijem upřímně. Myslel jsem si, že to bude fakt jako, že jí zbyde takhle moc a já už jsem jí neměl čím rektit, ale ta jedna spíra, kterou jsem jí vyrval z těla, pak jí ubudal do té její hnusný ksichtovagíny, nevím, co to bylo. Lidi, já vás zklamu, ale to není můj ostrov. To není můj podělaný ostrov, on je úplně na druhé straně. Ne. Sakra práce, dobře. Dobře. Podíváme se, jak jsme na tom životě. Máme dobrý, máme ještě 3 životy, OK, to je v pohodě, to stíháš, Petr, to stíháš. Zapoj tam ten motor a jeď! OK lidi, tohle by měl být můj ostrov, proboha, co se mi to děje s raftem, já úplně lítám. Jo, tady samozřejmě, levitující žral, to je můj ostrov, což je skvělý, ale ještě nám to neřeší problém toho, jak sakra neumřeme. OK, přejdeme tady do naší dokovací stanice, protože tohle je jediná strana, kde se dá nějak rozumně zaparkovat. Tak, to je skvělý, že tma, ideální by bylo, kdyby mě teď kousnul krab, stále mám 3 životy, já nevím, jestli to krvácení má šanci odejít samo. Jdu se podívat tady do toho baráku, jestli tam něco máme, otevřeme se naše neviditelné dveře, ne, právě jsem je zavřel, to je skvělý. Tak jo, nic, god damn it, a ona se kůže z ní, teda bandáže se nedají nic ničeho vyrobit, ty musíte vložně najít a ani nemá to tušení, jak dlouho, já je vždycky hledám dlouho. Jediný další, co vám zastavuje krvácení, je tady ta gauss, ale na to potřebujete kurza fruita kuava, já mám jenom kuavu, kuva. ne, prosím, bandáže, izolepa je v pohodě, můžu použít duct tape. God damn it, proč si nemůžete prostě ovázat vaše krvácivý zranění izolepou a nemůže to být v pohodě? Taky nic, ježiš lidi, já se fakt bojím, že já tady nic nemám. Já si myslím, že ty 4, co jsem si vzal, tak jsem nafarmil přesně 4 a že já tady jako nenechávám takovýhle. Oh, máme kloty, OK. OK, co potřebujeme na bandáži? Bandáž, jo, lashing a klot. Jsme zachráněni lidi. Jo, teď nevím, jestli tady nějaký lashing mám. 1, 2, 3. Tak, tady katneme Young Palm Tree. To zní jak nějaký reperský jméno, Young Palm Tree. A bandáže. A woo, jsme v pořádku lidi. Teď si jdeme za odměnu vykraftit hlavu té mrchy, teda pardon, oko. Vševedoucí oko, mám mít takový osobní Sauronovo oko. Já bych možná pojmenoval Sauron, protože to byla fakt zlá mrcha. Ale ještě předtím, až to uděláme, tak se tady krásně vyspíme a uložíme si to. Protože tenhle ten progres, upřímně, kdybych ztratil, tak by byl fakt naštvaný. Já nejsem ochotný podejít znova takový psychický nátlak jako fajtění s chobotnicí, to fakt nejsem. Takže safe, tady máme story. A mimo to, že si můžeme jako vykraftit poslední část gyrokopteru, tak můžeme tohle. Počkej, dáme to takhle. To je to není symetrický! God damn it, OK, to musím příště spravit, ale to není zase takový problém. Jako štve mě to, že je to trochu posunutý doprava, ale příště to trefím. Každopádně, máme ji tady. Mimochodem, já tady mám někdo label maker, takže bych si ještě rád pojmenoval do toho. Tak, tady. OK, takže Sauronovo oko. Tak, no, krásný, moc krásnou trofej máme lidi, moc krásnou, fakt se mi líbí. A jo lidi, takže bosse máme zabitýho a teď ještě můžeme rozdělat poslední část do té helikoptéry, což jen za to jsem se taky docela dost těšil. Tady to máme story a tady máme gyrocopter rotors. Tak a máme kompletní helikoptéru, znamená to, že už ji můžeme teďko používat, můžeme ji nosit, což je super, takže já si ji odnesu na nějaký místo, kde se s ní actually bude dát lítat. Tak, ještě ji tady musíme trošku jak nějak postavit, aby byla schopná vzletnout. Tak. A jo, jdeme jí zkusit lidi. Wow, OK. Nemám tušení, jak se to ovládá. Ale letíme! Ej, to je nádhera. OK, nemám tušení vůbec, jak se to ovládá. Ale letím. Ty vole, to je minimálně zajímavý. Ježíš, jak na mě kouká, ne? Čau Péťo, ty vole, taky bys chtěl, co? Škoda, že jsi podělaný zvíře, který nerozumí tomu, jak se tyhle věci vyrábějí. O, můj bože lidi, tak tohle to je pecka, my můžeme teďko lítat na jiný ostrovy. Má to nějaký, co když to teďko vypnu, myslíte, že se stane něco fakt špatného? Já to zkusit otočit domů, jako ono to zase tak dobrý není, já si nemyslím, že je to o tolik rychlejší než raft.
Ale je to přinejmenším hustý, že se trosečníkovi podařilo si udělat gyrokopter díky tomu, že zabil tři mytický bose, to je velmi zajímavé. Můžeme si udělat helipad, o můj bože, lidi, to by bylo tak svek. Co se stane, když teďko lendnu na našem baráku, okay, jdeme to vyzkoušet, okej. Oh, kde je naše helikoptéra? A tady, okej. Dobrý, pohoda. Jo, lidi, tomu to říkám Amerika. Protože naše helikoptérka je tak trochu rozbitá, takže ji tady... takže ji prostě hodíme dolů a jdeme ještě za ní se podívat. Dobře, nemyslím si, že by byla úplně vyplá podle toho zvuku. Holka, ty máš nějaký problém? Lidi, dobře, počkej, jdem si ji zkoušet. Dobrý, tak a teď ji vypneme. Nemělo by to prostě přestat? Ono to jede prostě furt. Můžeme to nějak vypnout? Můžu to třeba rozbít? Ne, okej. Dobře, okej, máme gyrokoptéru, která funguje, což je celkem cool, můžeme teď někam lítat. Fakt jako nevím, jestli to pro mě bude úplně worth, protože to ježdění na raftu vám umožňuje hlavně sebou přenášet víc beden, což jsem se naučil mít docela rád jako tuhle tu funkci. Každopádně jo lidi, to bude prostě všechno, pokud byste chtěli, abych postavil helipad, určitě tam dejte palec hore a nechte mi, dejte mi vědět, co ještě byste dalšího chtěli vidět v této hře, protože co se týče kontentu, tak je to prakticky všechno využitý, teď tady nic nového není, já budu muset čekat na update, takže kromě toho stavění už toho moc extra jiného nic udělat nemůžem. Ale jo lidi, to bude všechno, mějte se krásně a budu rád, když se uvidíme u dalších videí, zatím čau.